Vítám vás u 16. magazínu v roce 2015 v regionálním vysílání LTV+. Na začátku našeho vysílání se v seriálu V postopách staré Ostravy v dobových fotografiích už rok věnujeme historii tohoto krajského města. Dnes si připomeneme historii ostravských pivovarů. Pivo se vařilo v Ostravě již od 12. století. Existence pivovaru v domě původní číslo popisné 41 v Pivovarské ulici v Moravské Ostravě je doložena již v první čtvrtině 18. století. Tehdy zde vařilo pivo pravovárečné měšťanstvo sestávající ze 64 velkoměšťanů. V roce 1841 byl měšťanský pivovar stavebně rozšířen. Vznikl zde malý závod s tradiční rukodělnou výrobou. Kromě várny, spilky a sklepů byla u pivovaru menší sladovna z humny a valachem. Nacházel se zde také výčep a obytné místnosti. Malý ruční pivovar získal koncem roku 1857 do nájmu Markus Strassmann, židovský podnikatel z Lipníka nad Bečvou. Díky jeho podnikatelským schopnostem došlo k rozšíření výrobních možností měšťanského pivovaru, který byl roku 1874 přeměněn na moderní parostrojní závod. V roku 1888 měšťané pivovar prodali Strassmannovi. Poslední desetiletí 19. století bylo spojeno s četnými přestavbami. V roku 1894 byla vystavěna moderní chladírna, 1896 plnírna lahvového piva, 1897 se nad pivovarem styčil nový komín, 1899 se prostřednictvím vlečky napojil na hlavní železniční tah. Sladovna Strassmannova pivovaru v Ostravě Fivejdách z roku 1897 patří dodnes k nejstarším dochovalým průmyslovým budovám ve městě. Tato budova změnila za dobu své existence svůj původní vzhled jen částečně. Na práci otce navázali ve 20. století také Strassmannovi synové Adolf a Ernest. V roce 1914 proběhla rozsáhlá adaptace pivnice s restaurací. Zařízení moderního autoparku ve 20. letech opustil pivovar starý způsob formanské dopravy. V roce 1929 se rozšiřovaly sklepy, v níž bylo nainstalováno 18 železobetonových tanků o celkové kapacitě větší než 6 000 hektolitrů. V letech nacistické okupace přešlo vlastnictví podniku na Říšsko-německou banku pro průmysl pivovarnický v Berlíně. Protože Markus Strassmann se politicky i nacionálně orientoval na německé liberály, představitelé českého politického tábora se rozhodli zřízením konkurenčního podniku prolomit toto takřka monopolní postavení Strassmannova pivovaru a ostravským restauratérům a hostinským dodat do jejich podniku české pivo. Tak došlo v roce 1897 k založení českého akciového pivovaru, nejmladšího pivovaru na Ostravsku, jehož nezaměnitelné výrobní budovy dodnes tvoří dominantu Hornopolní ulice. Na rozdíl od místního rivala byl tehdy nový pivovar pořízen z českého kapitálu. Ustavující valná hromada českého akciového pivovaru se konala 24. října 1897. Dostavilo se 187 upisovatelů akcií. Jejíž celková cena byla 1200 zlatých a byla rozdělena na 3000 akcií. Dne 18. května 1898 byl zahájen jeho provoz a byla vyrobena první várka. První výstav započal 4. září 1898 a o plném provozu je možno mluvit teprve od roku 1899. Poprvé se pivo českého akciového pivovaru čepovalo v neděli 4. září 1898 v Národním domě Moravské Ostravě, dnešní divadlo Jiřího Mirona, za velké účasti obecenstva a vyhrávání hornické kapely. Pivovar produkoval klasický ležák, pivo Břežňák. Největší proslulosti však mezi konzumenty dosáhlo tzv. Královské pivo a svoji oblibu si získalo i tmavé pivo Ostravský havíř. Vlastní hostinec si český akciový pivovar vystavěl na ulici Cihelní, číslo popisné 128. Slavnostní otevření pivovarské restaurace proběhlo v neděli 6. srpna 1899 a bylo zahájeno koncertem vojenské dechovky hudby CK pěšího pluku číslo 54 Strahenberg z Těšína. V roce 1907 se stal tento podnik na Hornopolní ulici členem Spolku českých pivovarů a sladoven na Moravě. Začala se budovat druhá vární garnitura. První světová válka byla příčinou snižování výroby piva v Ostravě.
Po válce se ovšem situace zlepšovala jen pomalu. V období Československa oba ostravské pivovary mezi sebou soupeřili a navyšovali stav. V letech 1921 až 1922 byl výstav téměř totožný 56 000 hektolitrů. Za protektorátu se v roce 1942 Moravsko-ostravský městský pivovar, původní Štrosmanův pivovar, spojil s českým akciovým pivovarem, dnešní Ostravar, a stal se tak jediným producentem piva ve městě. Na konci srpna roku 1944 došlo při spojeneckém náletu ke zničení asi třetiny skladovacích sklepů bývalého Štrosmanova pivovaru na Pivovarnické ulici. Po osvobození roku 1945 se staly oba pivovary národním podnikem Ostravský pivovar. Přestože budovy bývalého Štrosmanova pivovaru poškozené při náletu byly roku 1947 rekonstruovány, technický stav celého pivovaru se však dále zhoršoval. Hlavní výroba probíhala v pivovaru na Hornopolní ulici. Proto zde byla v průběhu 50. let výroba piva zastavena. V roce 1963 bylo z bezpečnostních a hygienických důvodů rozhodnuto o demolici areálu. Dnes se v těchto místech nachází část areálu výstaviště Černá Louka a po pivovaru zůstal jen název Pivovarnická ulice. A hlavním producentem je dodnes společnost Ostravar. Už po třetí se letos na ostravském výstavišti Černá Louka sejdou všichni labužníci i přátelé dobrého pití. Na termín 24. až 26. dubna se chystá další ročník gastronomické přehlídky Karneval chutí, akce, která okamžitě po svém vzniku zaznamenala nadšenou odezvu mezi laickou i odbornou veřejností. Rádi mlsáte? Láká vás ochutnávat po trošce z pestré škály zajímavých jídel? Vítejte v klubu přátel Karnevalu chuti a nepropásněte letošní ročník. Už příští týden se vyhlášené hotely a restaurace z Moravskoslezského kraje opět pochlubí špičkovými pokrmy, přičemž jejich degustační porce nabídnou za příznivou cenu. A také nás nechají trochu nahlédnout do zákulisí. Vlastně do kuchyně. V první části ti návštěvníci přijdou a uvidí v praxi špičkové kuchaře, jak připravují buď to tříchodové menu, anebo svou vlastní specialitu, to můžou vidět naživo, přímo vlastně na pódiu. V té druhé části oni mohou tyto speciality v jednotlivých restauracích ochutnat na degustačním menu, to znamená, že si sednou, objednají si z jejich nabídky a ochutnají speciality, které se teda připravují. A my podmínkou akorát, že teda buď to musí být z projektu Jak šmakuje Moravskoslezsko, anebo Czech Specials. My chceme vlastně, aby ta širší veřejnost více navštěvovala potom i ty grand festivaly, aby to viděla v té realitě, jak to vypadá, jak to vypadá i v té zakulisí tady. Zkrátka chceme i ty, kteří váhají jako a myslí si, že mají dobrou úroveň služeb, chceme je dostat ještě výše do té úrovně služeb a do kvality, hlavně nám záleží na těch hostech. Tak ta odezva je taková, že nás to donutilo pokračovat v té napočaté tradici a že vlastně návštěvníci nás vybídli k tomu, abychom pokračovali dál v tom karnevalu chutí. Tato akce evidentně zachutnala seriózním zájemcům o gastronomii, kterých i v Česku postupně přibývá. Pořadatelé se určitě nemusí obávat poklesu zájmu ani do budoucna. A jak karneval chuti bude probíhat konkrétně? Když návštěvník si koupí lístek, tak má možnost vedle toho lístku si zakoupit na určitou dobu do té restaurace pro 40 lidí, která je pod názvem Asociace hotelů a restaurací České republiky, lístek na určitou hodinu na menu, které má už dopředu ví, které je tam vypsáno, které se bude servírovat. Pokud na tu určitou hodinu nedostane tu vstupenku, tak prochází dalšími restauracemi, které jsou samostatné a které nabízí zase jedno takové menu nebo jedno krajové jídlo a zbytek ze svého sortimentu, který prezentují ten hotel a nebo tu restauraci. A pokud ani to nestačí, tak probíhá na dalším pódiu kuchařská show, kde si může podívat na to, jak kuchaři připravují svoje speciality před zraky diváků. A pokud mu to nestačí ani toto, tak může navštívit vinaře nebo sednout si do kavarničky, do cukrárny a ochutnat tam speciality, které se tam nabízí.
3. dubna na Velký pátek v podvečer se v ostravském klubu Atlantik konala vernisáž fotografií mladé ostravské autorky Alžběty Sklářové. Výstava dostala velmi abstraktní jméno Nové vnímání. Kolekce černobílých snímků zavede citlivého a vnímavého pozorovatele do netušených a trochu tajemných zákoutí nejen městské krajiny, ale také lidské duše. Vítám vás na vernisáži, zatím největší vernisáži. A jsem moc ráda, že jste se tady sešli v takovém počtu. Jsem moc ráda, že jste tady právě vy, kteří jste tady tomu pomohli, že to mohlo proběhnout. Obzvlášť poděkuju. 21letá Alžběta Sklářová se dosud věnovala studiu fyziky, ale jak sama říká, dva koníčky nelze provozovat zároveň naplno. A přestože prý na fyziku nezanevřela, vášeň pro fotografování u ní zvítězila. Definitivně. Zjistila jsem, že to focení je pro mě opravdu životně důležité, protože fotím už vlastně tak asi od 4 let. A právě proto jsem se setkala s velkou podporou i s velkou kritikou, když jsem říkala, že se tím chci živit. A když jsem říkala, že to chce být teda můj sen splněný. Takže jsem tady touhle výstavou chtěla dát najevo, že za ty poslední 2 roky, ať jsem udělala jakékoliv rozhodnutí, tak buď to bylo o hodně k lepšímu, anebo o hodně k horšímu. Jakoby nálada vyvírající z fotografií byla důležitější než jejich reálný obsah, příběh, forma. Mnohé zůstává nedovysvětleno a sama fotografka se nijak nesnaží divákovi pochopení ulehčit. Tajemství přítomné více či méně v každém snímku by si měl každý rozplést sám a vyložit po svém. Divák se přesně dle záměru autorky stává spolutvůrcem díla. Tady tato je asi nejstarší. Vznikla náhodou, kdy jsme šli na poslední promítání do kina vlastně venkovního a došli jsme tam, byla tam kosa jak svině. Prostě byl to jediný den v létě, kdy opravdu byla zima a tak jakože smutní jsme odcházeli právě že pryč a vyfotila jsem tady tu fotku za možná posledního světla a pak už bylo pozdě a už bylo to takové všechno ztracené a takže tady tato fotka je pro mě hodně důležitá tím, že je všechno takové prchavé. Chtěla jsem vidět v podstatě její názory díky těm fotografiím, její životní postoje a její nějaké nálady a rozpoložení a určitě to tady je znát. Myslím si, že na to, jak je mladá, tak je opravdu úžasná a když se podíváte na každou jednotlivou fotografii, tak každá vám říká a ukazuje něco jiného. Opravdu, ať tam je veselý, smutek, jaro, dobrá nálada, deprese, takový je život a takové jsou ty fotografie. Hodně se mi líbí ty kříže, co tady jsou. Jsou tady, myslím, že dvě ty fotky. A pak ty fotky takové zasněné trošku, jakoby. Jakoby v deští nebo mlze, no. Mně se strašně líbí všechny fotky od Bětušky, nejen co jsou tady vystavené. A já jsem s ní i několikrát fotila a musím říct, že ona dokáže tak krásně zachytit ten moment a ty fotky přesně ukazují různé pocity a ona to umí tak pěkně vyjádřit a předat dál. Chtěla jsem studovat teďka na Ostravské univerzitě na fakultě umění, tvůrčí fotografii, kde první kolo už jsem zvládla. Poslala jsem vlastně portfolium a teďka čekám 7. budou přijímačky jakožto pohovor, takže jsem zvědavá, jak to dopadne. A celkově s tou fotografií bych chtěla se věnovat té tvůrčí hlavně, ne té komerční nebo tak. A chtěla bych opravdu tvořit, fotit ty momenty, které jsou pro nás všechny tak v životě důležité a které často prchají pryč a nikdo to nezdokumentuje. Takže tímhle bych se chtěla zabývat. Za novým vnímáním inspirovaným fotografiemi Alžběty Sklářové se vydejte do klubu Atlantik. Výstava zde potrvá do 26. dubna. Dnes budeme v Národní kulturní památce areálu Důl Michal v Michálkovicích pokračovat po stopách havířů. Zastavíme se v Lampovně. Takže jak jsme si ukazovali, vidíte, zakaz kouření, či
původní cedule a ještě vám to tam svítí vzadu. Ti halíři opravdu nesmí vpůj. Tak, jdeme do lampovny. Tady se nacházíme už v lampovně, tady halíři si vyzvedli svoji lampu. Vyzvedli jsme si ve známkovně známku, či to je tato známka, a teďka musíme si najít svoji lampu. Samozřejmě víme, kde to je, je to tady tato lampa, takže si můžeme porovnat. Číslo odpovídá skutečnosti. Známku tady zanecháme. A lampu si prověříme, vyzkoušíme, zdali je v pořádku, zdali nám neteče. A rozsvítíme, zdali nám svítí. A jak nám svítí, že jo? Je to dobrý, funkční. Závěsíme za opasek, reflektor si dáme na přilbu. Můžeme pokračovat dál. Poslední zastávkou havíře, než svárá do jámy, je lampovna. Tady si bere do dolů poslední důležité pomůcky a navíc je zde poslední kontrolní bod. Tady v druhém poschodí se taky denně prováděla kontrola a údržba havířských bateriových lamp. Kontroloval se stav elektrolitu a popřípadě se lampa dobíjela. Práce havíře v podzemí probíhá v absolutní tmě, proto je lampa velmi důležitou součástí výbavy havíře už od samého začátku, což dosvědčuje malá výstavka ukazující vývoj používaných lamp na Ostravsku. Od karbitky až po moderní bateriové lampy. Nad lampovnou sídlila svého času taky záchranná baňská stanice. Odtud to měli nejblíže k těžní věži a do podzemí. Malá výstavka ukazuje také vývoj záchranářských dýchacích přístrojů. Další součást výbavy toho havíře je maska. Cvikr na nos, sporka na nos. Pro dnešek náš seriál Cesty havíře od brány do podzemí tady v Národní kulturní památce Dol Michal v Michálkovicích zakončíme. Ale ještě jednou se vrátíme a podíváme se do těžní věže, odkud sjížděli havíři do podzemí a vyjížděli vozíky plné uhlí. Či jsme už kompletně vybaveni, samozřejmě ještě bychom měli mít nářadí, po případě náhradní díly, řetězy, lana a tak dále, co si musíme sebou do podzemí vzít. A takto vybavený havíř prochází dál spojovací chodbou k těžní kleci, kde nastoupí a fara do podzemí. Takže následujte. A to už bylo v našem 16. magazínu regionální televize LTV Plus v roce 2015 všechno. Naše vysílání můžete kdykoliv zhlédnout na internetové televizi na stránkách www.ltv-plus.cz. Já se s vámi loučím a u dalšího týdenního vysílání magazínu Plus v regionální televizi LTV Plus nashledanou. Máte tady čtyři autíčka. Čtyři autíčka, ano. Které je nejvzácnější? Tak jako asi nejvzácnější je... No, tak myslím nejstarší, tak, protože vzácné jo, je každé. No, ale víte, ono ještě tak musím říct, že i to nejstarší nemusí být to nejcennější, jo. To jako to tak není. Jo. Ale ke každému máte nějaký vztah, nějakou historku, něco vás tomu pojí. Jo. Takže nejstarší je samozřejmě to Riley anglické, které jsem koupil v Bruselu. Je to auto z roku 32. Je to takové autíčko do nepohody, ale jako jede úžasně, motor to má, jo, dvakrát OHC, má to v podstatě závodní motor, dneska se to používá do těch závodních veteránů, ty Riley. Takže to je takové autíčko, říkám, do nepohody, má zavřenou střechu a jede se v tom úžasně. No, pak samozřejmě je tady ten modrý Alvis, tak to byla taková kusovka těch aut, bylo vyrobených v podstatě do 200 kusů, ale byly tři série, takže každá měla jakési počty kusů. Je to takový trošku už vzácnější kabriolet, relativně velký, který měl třeba, řeknu, i
manžel anglické královny Veura z Edinburghu, tam jako svoje osobní auto na výlety, ale on byl vysoký, tak mu dělali vyšší čelní sklo třeba. Ale to auto je relativně vzácné tím, že jinak bylo malo kusů, jednak dělala to slavná karosárna, která dělala právě Bentley Rolls-Royce, ten Parkworth, a to auto ještě je vzácnější tím, že hrálo v jednom filmu anglickém se známými herci, bylo to o letadlech, lokomobilách, autech, takže přímo to konkrétní auto tam hrálo a jako mám ten film taky z toho, jo, takže má to jakousi i tuto hodnotu historickou. A ještě to má jednu, že mám originál papíry a to auto vlastnilo CIA v Anglii po dobu 2 let. Takže i mám v dokladech, že to mělo CIA. Doufám, že tam není žádné odposlouchávání, ale je to z roku 60 auto. Takže jste si ho koupil, když jste pracoval v CIA. V CIA, tak nějak, jo, tak to bych nechtěl tam pracovat asi, ale to jsem koupil v Bruselu, to jedno, to jsem koupil ve Walesu, ve Velké Británii. Taky jsem tam přijel za sněhu, deště, jo, už jsem tam nechtělo ani jet, ale taky to bylo na jedné farmě v horách, ani se s tím nemohl jet, jenom 2 metry dopředu, 2 metry dozadu, tam bylo metr závěje. No a tak jsem volal manželce, říkám, ty líbí se mi tu jedno auto, co říkáš na to? Ona říká, prosím tě, víš co, kup si, co chceš. Jo, mě to už jako nebere. No a pak vzadu jsou, jako tam je takové vzácné auto, si myslím, Jaguar Ečko, jako je to ten slavný vůz jako s dlouhým předkem, jo, který vyhrál několikrát jako nejkrásnější auto všech dob, jako vyhrálo. Já říkám, jsou samozřejmě jiné, ale vyhrálo to prestižní soutěží mezi 500 auty a novináři z celého světa, jak to vybrali jako nejzajímavější design, to se pak podíváme. Samozřejmě to auto je úžasné, co se týče jízdních vlastností, jo, to samozřejmě to jsou v podstatě závodní auta. Má to 265 koní, rychlost přes 240, takže já jsem s tím nejel, v Brně jsem s tím měl na okruhu 200, pak mi něco vypadlo, jsem radši zastavil, ale to auto jezdí fakt mimořádně dobře. No. A pak je takové malinké, jako coupé MG Bčko GT, tak ty s tím už chce jezdit vnuk, takže má to nachystané, už dostane příští týden papíry, tak už se těší, že bude jezdit s náma. Pořadu nazvaném S kamerou na cestách se věnujeme cestopisným dokumentům amatérských i profesionálních filmařů. Dnes budeme pokračovat s cestovatelem Petrem Součkem v poznávání současné Číny. Navštívíme město Lešan v provincii Sichuan a podíváme se do výzkumného střediska pro chov pand velkých u Shengdu, hlavního města této provincie. Takřka 1000 kilometrů směrem na jih od Sianu je poblíž ještě nedávno malého města Lešan, které však už dnes bude mít asi 1 milion obyvatel, další populární turistický cíl, takzvaný Velký Budha. Především pro davy čínských turistů tu byl v posledních letech vybudován rozsáhlý park s buddhistickou tématikou. Jistý čínský profesor byl požádán o jeho výzdobu, a tak na různých místech můžete v přírodě obdivovat různé skulptury, sochy, pavilony nebo třeba jeskyně, které doplnily toto původní posvátné místo. Historická podoba Velkého Budhy je vytesána do skalního útesu tyčícího se nad soutokem řek Dadu a Min. V
Buddha hledí na plynoucí řeku a stále rostoucí kdysi vesnici, dnes město Lešan. Socha měří na výšku závratných 71 metrů, což z něj dělá údajně největšího Buddhu vytesaného do skály na světě. Jeho uši dosahují délky 7 metrů a samotný palec měří 8,5 metrů. S prací na tomto gigantickém projektu se začalo v roce 713 našeho letopočtu pod vedením buddhistického mnicha jménem Haitong. Ten dal dohromady potřebné množství finančních prostředků a najal dělníky. Stavba však byla dokončena až 90 let po jeho smrti. Nedaleko odsud byla v říčním korytě prohlubeň, v jejíž blízkosti pravidelně mizívali místní rybáři. Haitong věřil, že Buddhova přítomnost dokáže zkrotit rychlý říční tok a tak poskytne rybářům dostatečnou ochranu. A tak se také skutečně stalo. Přebytečný materiál vzniklý při opracování skalního masivu totiž prohlubeň postupně zcela vyplnil. Tisíce lidí dnes proudí denně v nepřetržitém zástupu po schodišti ze zhora dolů k spodní části gigantické sochy. Drtivá většina jen proto, aby získala fotografii na památku. Obětní voné tyčinky zapálí jen málo kdo. Uvnitř sochy se ukryta před zraky veřejnosti nachází odvodňovací soustava, která měla původně zabránit škodlivému vlivu počasí, což se jí ovšem tak docela nepodařilo. Obří sochu kdysi chránil gigantický přístřešek, ten však byl zničen během jedné z válek za dynastie Ming. Chengdu patří mezi prosperující a modernizující se čínská velkoměsta. Je to metropole provincie Sichuan. Samo město bylo založeno už v roce 316 před naším letopočtem. Bylo obehnáno hradbami a vodním příkopem, v jeho středu byl palác místo krále. Zbytky hradeb byly strženy a palác vyletěl do vzduchu v době, kdy kulturní revoluce nabírala v Číně nejvyšší obrátky. Na jeho místě se nachází socha předsedy Má, který se dnes už mezi věžáky úplně ztrácí. Modernizace patří i tady mezi hlavní priority. Staví se metro, starší dřevěné budovy musely ustoupit elegantním nákupním centrům, kancelářským i obytným věžákům. Tento vývoj je evidentně zejména místními obyvateli vnímán kladně. Ti si staré budovy spojují s chudobou, v níž žili předcházející generace. Značkové luxusní zboží z celého světa získává stále větší popularitu. Ulice jsou plné aut a pěší zóny zase plné lidí. Nebyly však strženy všechny části starého města. A pokud byly, tak některé z nich byly postaveny znovu. I sami Číňané znovu nachází cestu do těchto v tradičním stylu obnovených uliček. Thank you.
Takže kromě suvenýrů si můžete nakoupit třeba čerstvé nudle nebo si zajít do jedné z mnoha restaurací. A večer se na volném prostranství může rozeznít hudba vyzývající spolu s předcvičujícím k pohybu. Asi 10 kilometrů od Chengdu sídlí výzkumné středisko pro chov pand velkých. Bylo veřejnosti zpřístupněno v roce 1995. Dnes tu žije na několik desítek těchto ohrožených zvířat. Zatímco v čínské literatuře se zmínky o pandách objevily již před 3000 lety, Západ se o nich dozvěděl až v roce 1869, když si jeden francouzský misionář odvezl sebou do Paříže jejich kožešiny. Dnes se tento živočich, o němž se vědci nemohou shodnout, jestli patří do čeledi medvědovitých, medvídkovitých, nebo zda představuje čeleď samostatnou s dovnitř obrácenými prsty na nohou, ocitl na pokraji vyhubení. Jedním z evidentních faktorů přispívajících ke snižování počtu pand je působení člověka, konkrétně početné čínské populace hledající životní prostor a další zdroje nerostného bohatství. Panda dosahuje váhy 75 až 160 kg, délky skoro 2 metry. Panda velká žije v hornatých oblastech Sichuanu a Tibetu. Čínská vláda založila v jihozápadních regionech již 11 rezervací určených na jejich ochranu. Přestože se panda řadí mezi šelmy, její potrava je převážně rostlinná. Pandy spotřebují neuvěřitelné množství potravy, každá až 20 kg denně. A tu z 95% tvoří bambus. Výzkumné středisko v Chengdu se v posledních letech postupně přeměnilo ve veřejně přístupnou a hojně navštěvovanou zoologickou zahradu zaměřenou na pandy. Pro obveselení početných dětských návštěvníků to ale najdeme i labutě, kachny a husy, stejně jako barevné ryby. Mezi nimi se dá najít i zlatá ryba. Kromě pand velkých se ve výzkumném středisku věnují i chovu pand červených. Ty mají hustou, dlouhou, rudohnědou srst s bílými a černými skvrnami v obličeji a na uších. Panda červená je podstatně menší, svojí postavou spíše připomíná mívala než medvěda. Tělo mívá dlouhé 50 až 60 cm, huňatý ocas až 50 cm a dosahuje váhy 3 až 4,5 kg.
Dožívá se asi 14 let. Její kulatá hlava připomíná kočku. Domovem pandy červené jsou horské lesy v podhůří Himalájí, v jižní Číně a Barmě. Vyskytuje se v nadmořských výškách od 2000 metrů, ale i nad 4000 metrů. Jejím hlavním zdrojem potravy je bambus. Je to převážně noční savec, ve dne většinou spí stočená na větvi stromu. Panda červená výborně šplhá a často ji lze tak zahlédnout na stromech. Na zemi se zdržuje méně. Velkým problémem, s nímž se potýkají ochránci pand, je jejich pomalý reprodukční cyklus. Jejich odchovu v přísně kontrolovaných podmínkách je tedy věnována velká pozornost. Pandy velké vedou v průběhu roku samotářský život až na krátké tříměsíční období páření, které připadá na jaro. Během tohoto období se pak musí složitě hledat a navíc jsou v otázce volby partnera značně vybíravé. Samičky zpravidla přivádějí na svět pouze jedno mládě, které váží zhruba pouze tolik, co jablko. Během prvního měsíce po narození pak mládě nepouští slapek ani ve spánku nebo při jídle. Každým dnem stráví pandy 10 až 16 hodin přežvikováním potravy. Dospělé pandy zbytek dne převážně prospí. Severní Sichuan je dnes domovem přibližně tisíce divoce žijících pand velkých. Tento ohrožený savec obývá výše položené horské oblasti. Pandy umějí výborně šplhat a vedou samotářský způsob života. Navzdory své plachosti však již vešly ve všeobecnou známost, co by symbol Světového fondu na ochranu přírody. Svého času byly také častým darem čínských panovníků zahraničním velvyslancům. Program odchovu pand velkých zaznamenává jisté úspěchy. A tak bude snaha o odvrácení hrozícího vyhubení těchto roztomilých zvířat přeci jen snad odměněna úspěchem. Dnešní cestování s kamerou v regionální televizi LTV Plus končí. Naše vysílání můžete kdykoliv zhlédnout na internetové televizi na stránkách www.ltv-plus.cz. Já se s vámi loučím a příští týden nashledanou.